Ahoj děti, jsme na straně 39, kterou začneme prvním cvičením. Je zde zadání krátké počítej. Počítat budeme písemné odčítání a písemné sčítání. Tak nejdříve se pustíme společně do řádku písemného odčítání. Tak první příklad. 47 minus 5. Jak ho vypočítáme? Začneme od jednotek. Ze spoda nahoru a říkáme, a kolik chybí do 5, a kolik chybí do sedmi to je v pohodě 2. Zapíšu dvojku. Pokračuji desítkami zase ze spoda nahoru. Nic zde není napsáno, takže 0. A kolik chybí do 4? Čtyř? 4. Ve sloupečku desítek píšu čtyřku. 47 minus 5 rovná se 42. Další příklad. 52 minus 7. Zase odzadu od jednotek a ze spoda nahoru říkám a kolik chybí do. 7 a kolik chybí do dvou. A pozor, to nejde. Vždy musím dopočítávat k vyššímu číslu. Takže si pomohu jedničkou a udělám ze dvojky dvanáctku. 7 a kolik chybí do dvanácti. A to už jde to je kolik? 5. Pět. Zapíšu pětku, pokračuji sloupečkem desítek, tady jsem si půjčil, musím vrátit, připíšu k desítkám a zase ze spoda nahoru. Jedna a kolik chybí do pěti? Čtyři. Zapíši čtyřku a mám výsledek 45. Takže dva příklady. Tady jsme si nepůjčovali, tady jsme si půjčovali. Vy prosím nyní přerušte video a dořešte pouze ten první řádek. Nebojte, ty příklady si ještě potom propočítáme, abyste si to mohli zkontrolovat. Ale pozor, pouze ten první řádek. Pak budeme pokračovat s čítáním. Přerušte video, dejte se do počítání. Výborně. Tak, dopočítáme ještě ten první řádek, abyste si ho zkontrolovali. 8 a kolik chybí do 3, nejde. 8 a kolik chybí do 13, 5. Vracím 1 a kolik chybí do 3, 2, 25. 9 a kolik chybí do 5, nejde do 15, to je 6. Vracím 1 a kolik chybí do 4, 3. Další výsledek 36. 7 a kolik chybí do 6 nejde. 7 a kolik chybí do 16? 9. Vrátím. 1 a kolik chybí do 2? 1. 19. 6 a kolik chybí do 1? Uh -uh. 6 a kolik chybí do 11. Počít. A 5 chybí. Vrátíme. 1 a kolik chybí do 3? 2. 25, 4 a kolik chybí do, a tady už vidím, že musím si půjčit do 13, 9, vracím Jedna. a kolik chybí do 5, 4. Tak, to máme první řádek. Teďka zase dva příklady ukážu na sčítání a vy potom samostatně, ano. Pozor, sčítání. Co je stejné? Že začínáme u jednotek, že počítáme ze spoda nahoru, ale říkáme plus. 6 plus 7 rovná se 13. Aha, takže zapíšeme pouze trojku, jedničku přidáme k vyššímu řádu. 1 plus 2 rovná se 3. Výsledek příkladu 27 plus 6 rovná se 33. Ještě jeden příklad. 7 plus 8 rovná se 15, pětku napíšu, jedničku připočtu k vyššímu řádu. 1 plus 3 rovná se 4. 45. Tak, připomenutí sčítání. Tady jsme měli vždycky ten problém s tím přidáváním k vyššímu řádu. Tak dopočítejte celý druhý řádek, až to budete mít puste si znovu video a propočítáme i ten druhý řádek. Prosím, dejte se do práce. Děkuji. A dopočítáme druhý řádek. 0 plus 0 rovná se 0. 3 plus 5 rovná se 8, takže 80. 5 plus 9 rovná se 14, 4 napíšu jedničku při počtu, 1 plus 4 rovná se 5. 54. 9 plus 9 rovná se 18, osmičku napíšu, jedničku připočtu, 1 plus 1 rovná se 2. 8 plus 6 rovná se 14, 4 napíšu, jedničku připočtu, 1 plus 3 rovná se 4, 44. 7 plus 6 rovná se 13, 3 napíšu, jedničku připočtu, 1 plus 2 rovná se 3, 33. Tak, pro jistotu řešení ještě tady, tak to trošku zmenším. Nejdříve ten první řádek 42, 45, 25, 36, 19, 25, 49. Dobře, to máme. A i ten druhý 33, 45, 80, 54, 28, 44, 33. Tak, taky to máme. Kontroly nikdy není. Nedostatek, vždycky je potřeba všechno radši dvakrát zkontrolovat. Tak, připomněli jsme si písemné odčítání a sčítání. Fajn, tak ho používejte.